Takže zdar lidi, tady Pumpiš a dnes si to něco řekneme opět k Pusenskému. Vypadá to, že Pusenského jsme neviděli naposledy. Ve finále dělové linky okolo triatonu se totiž Kamenická nemocnice, jak už víme, postaví proti ostatním nemocnicím, kde bude i bratislavská Vladimírův personál, takže by se nejspíš měl ukázat jako tvář téhle kampaně. Je škoda, že ho tam nevrátí nastálo. Takže ještě bych chtěl poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Moc si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.